Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme zase mapu Linky 400 a máme tady tento nově aktualizovaný model Crossway od 5. Je to konkrétně aktualizace 1.2. Přidává to například manuální možnost ovládání tachografu nebo reálnou možnost ovládání tachografu a přidává to hlavně tyhle dva nový autobusy. Jeden je 1076 a 1078, od té 1066 mám pocit, teď mluvím o evidenčních číslech, se to liší hlavně tím, že to má jiný typ dveří, máme tady jednokřídlí dveře místo těch dvoukřídlých, takže je to zase něco jiného. A nevím, jestli náhodou ta 1066, ta nevím, jestli měla nebo neměla klimatizaci, každopádně tady máme i klimatizaci, takže úplně paráda. Je to teda autobus ČSAD České Lípy a dneska pojedeme linku 400 z nového Boru, kde právě stojíme, do Varnsdorfu. Je to taková školní linka, pojedeme i přes Cvikov, takovou odbočkou. Je to, jak říkám, taková školní linka. Tahle školní linka by právě přes ten Cvikov měla jezdit od té nové aktualizace mapy 1.2. Takže jsem na to zvědavý, potrvá to cca 3/4 hodinky. Tuhle linku normálně, nebo tady tenhle spoj normálně obsluhuje společnost ČSAD Liberec, ale my si tady zajedeme trošku netradičně a trošku fiktivně tady s tímto nově aktualizovaným autobusem. Tak jo, takže můžeme jít na jízdu. Tak, my sice za asi 5 minutek máme odjezd, ale rychle si jenom ukážeme tady autobus, takže jak můžete vidět, liší se teda hlavně v tom typu dveří, to znamená, máme tady jednokřídlí dveře, jak vpředu, tak vzadu. Takhle potom vypadá teda interiér, myslím si, že úplně v pohodě, je to prostě klasická peťová úprava. Hlavní věc na celém interiéru je samozřejmě tahle kasa Synergy OCC. Takže já vám takhle ještě zapnu kameru. Tak. A můžeme si asi už nastavit teda kasu. Ještě si tak upravím lehce mikrofon, ať mě dobře slyšíte a ať to mám takhle hezky pohodlně. Ještě takhle si ho dám výš, tak paráda. Tak, ukážeme si jízdní řád. Máme teda, je to spoj 211.01. A jak vidíte, tak pojedeme 6.45 z nového Boru, pojedeme přes ten Cvikov, jak jsem říkal, a pojedeme teda až do Varnsdorfu, tam bychom měli dojet v 7.28. Tak, ale za 3,5 minutky máme odjezd, takže si probudíme kasu. Tady, co já chci teda udělat, tak dáme nastavení, ne, to bylo někde jinde, zařízení, spořič obrazovky, dám si ho aspoň na 5 minutek takhle, myslím si, že to je úplně v pohodě, to je asi všechno, teď dáme teda turnus, nastavíme si tam 211.01 a linkospoj máme tady ten 500/400/1044. Tak, když se teda podíváme, už to máme krásně na panelech vyobrazeno, takže linka 400 Varnsdorf autobusové nádraží. Tak, ještě si dáme teda otevření odpočtu. Tak, za 2.46 máme teda odjezd. Tak, já si ještě tady ten pohled do pravého zrcátka takhle trošku snížím. Přijde mě to teďka takový lepší, než když je to takhle moc vysoko. Tak, můžeme teda nastartovat. Tak, povolím si ruční brzdu, ještě teda aj rožneme v salonu. Jo, teď je pravda, že tam nahoru nevidím, no a tady když se překlikám, tak bych tam, no, už tam nevidím. Ale pro mě je to při jízdě lepší asi takhle. Tak, zavřu si obě dveře teda. Nevím, v autobusu, jo, nevím proč, ale nefunguje mi Shift Z. Tak to je perfektní. Ty popisky se mi tam nechcou zobrazit, já to jenom zkusím nastavit. No, tak je to docela paráda, protože mi teda nefungují vůbec takový ty červený popisky, co máte ve hře. Moc paráda to teda není, ale co se dá dělat. Takže nebudu mít ani popisky u toho, když si někdo bude kupovat lístek. Takže si to budu muset sám počítat. Sám, nebo spíš sám jako
zjišťovat nebo sám vědět, co oni si kupují. Takže to bude trošku challenge dneska, s tím jsem moc nepočítal, ale OK. Nevím, proč se mě to teda neukazuje. Jestli by stačilo pouze restartovat hru, ale já jsem si teďka instaloval tu aktualizaci, teď jsem tam něco udělal špatně. No, bylo to takový trošku, takový zmatek. Tak, ale co jsem chtěl ještě udělat, tak si tady na té kase nastavit, to je v nastavení, ne, počkat, já to dobře zajdu, hezky k té zastávce, k tomu označníku, tak, a než je pustím dovnitř, tak si tam chci teda ještě nastavit, takhle, a chceme, tyjo, nastavení, tak je to v nastavení, ne, zařízení, to nechcem, informační systém, teď já přemýšlím, to nechci, nastavení, přepínání zastávek, tady a GPS režim zapnut, tak, paráda, takže máme automatický hlášení nastavený, tak a my máme teda za chviličku odjezd, takže už můžu otevřít dveře, ještě si zapnu navigaci. Potřebovala bych celodenní se slevou nad 65 let a budu platit kartou, prosím. Jasně, celodenní student, ne, osoba 65, jo, bude... Špatný lístek. Sorry, bude platit kartou, tak. Chtěla bych správný lístek. Jo, ona, my takhle potřebujeme kartu, tady, bankovní kartu. Tak, tady by to mělo být dobře. Jo, já se totiž... Zdravím, jízdenku na přestup z peněženky. Jízdenku na přestup z peněženky. Dospělý, karta a dáme ta elektronická peněženka. Jo, musím si totiž dávat pozor na tohle. Jednu přestupní z peněženky, prosím. Přestupní z peněženky? Ne, nechci o to, sorry. Tak, buď to řeknou jenom kartou, nebo z peněženky. Jasně. Tak, tahle nám pípla asi nějakou lítačku nebo něco, nějakou šalinkartu, jak my máme v Brně. Tak, ještě si teda srovnám takhle ten pohled. Můžu teda zavřít dveře, máme 6.45, což je čas odjezdu a jedeme teda do Cvikova. Tak jo, tak. Linka 400, směr Cvikov, Varnsdorf. To máme krásně doprava. Tak doufám, že nám tady z té silnice nic nejede. Doufám, že ne. Tak zleva je to dobrý, teď se nám to lehce seklo. A můžeme vyrážet. Tak zajímá mě, jestli se správně přepnete na to hlášení. Protože by to teďka někdy mělo ohlásit příští zastávku. Takže já doufám, že to bude hlásit v pohodě. Protože zatím úplně nevypadá, že by se nějak tomu chtělo. Tak já tomu asi pomůžu přepnutím prostě. Asi jo. Příští zastávka Cvikov, autobusové stanoviště. Tak, Cvikov autobusové stanoviště, ne teda stanice, myslel jsem, že... Jinak tady máme ten Crystalex, o kterým jsem vám říkal v minulém videu. Nějaká fabrika nebo něco takového. Tak, já doufám teda, že fakt je všechno dobře nastavený, protože trošku mě znervózňuje to, že se mě tam nepřepla ta zastávka. Že se mě to vlastně neposunulo na té kase. Takže z toho jsem teda lehce nervózní, ale doufám... Já už si totiž nepamatuju samozřejmě, jak to bylo, jo. Doufám, že všechno bude fungovat, když přijedeme do Cvikova, takže se nám to krásně všechno přepne. Tady je to trošku úzký, ale dobrý. Jinak teď do Cvikova bychom měli dorazit za nějakých 13 minut. Takže nejsou tady nějak dlouhý přejezdy. Myslím si, že tohle je asi nejdelší přejezd mezi zastávkama. Tady právě z toho nového boru do Cvikova.
a potom už je to prostě třeba po 5, po 6 minutách maximálně. Už to prostě není tak hrozný. Tak, tady upřímně nevím, jestli jsem pořád v obci, takže budu trošku takový obezřetnej. Ale už by to asi neměla být tady obec. No, ten pohled je lepší, a když se takhle podívám doprava, tak se nedívám tak jako nahoru. Já chápu, že tam je ten pohled nahoru jako schválně, protože samozřejmě dívám do toho zrcátka dozadu do autobusu, ale mě to jako moc nevyhovuje upřímně. Tady ten pohled takhle doprava, kdy mám to zrcátko takhle hezky nahoře, tak mě vyhovuje teda daleko víc, no. Tak a tady nám bude už začínat zase ta rekonstrukce toho povrchu za chviličku, takže to zase pojedeme dlouho ve staveništi. Jinak nevím, jestli jsem to říkal v minulém videu, ale každopádně chci jenom říct, že jsme teda přesáhli 1800 odběratelů, za což vám moc děkuju. Moc si toho vážím a doufám, že to půjde jenom dál a dál. Za 2000 odběratelů bude zase nějaká soutěž, takže si myslím, že je na co se těšit. Takže odebírejte, kdo ještě nemáte odběr, ať si potom můžeme užít tu soutěž. Tak, ale tady musím teda fakt zpomalit, protože si pamatuju, že jsem někdy minule tady, myslím, to bylo první video, no, tak z téhle linky, teď jsem srazil všechny ty, ty značky. Myslím, že v prvním videu z téhle linky, kdy jsme jeli tu plnou trasu právě z Varnsdorfu až do Prahy, to bylo rozdělené na dvě poloviny, tak jsem tady tu zatáčku, jsme jeli akorát naopak samozřejmě, tak jsem tu zatáčku jako moc nevybral, no. To jako bylo docela takový nebezpečný, no, tak já jsem nevěděl moc kam jedu, člověk tady jede poprvé. A tak kdybych se řídil těma dopravníma značkama, které upravují tu maximální omezenou rychlost, tak jako jo. Mám tam pořád prostě ten Cvikov, nevím proč. A jo, Cvikov, ale to mám dobře. No tak počkat, jo, vlastně teď mi jedeme do Cvikova, já svůl, ale jo, tak to je dobře. OK. A my bychom tam vlastně teda měli být, já ještě tady kliknu. Jo, teď je 6.51, my tam máme být nějaký 6.58, máme odjezd teda z té zastávky. Takže jo, to je vlastně v pohodě, no tak dobrý. Tak to funguje krásně. Ale teda nechtělo se mě to přepnout při odjezdu ze zastávky. Jak jsem právě říkal, že to ohlásí tu další zastávku, tak to vlastně neohlásilo další zastávku. Takže já doufám, že to bude fungovat v pořádku, až dojedem do toho Cvikova, k té zastávce. A že to ohlásí prostě tu aktuální a pak tu následující zastávku. No. Jak možná jsem to říkal v úvodu, možná ne, tak momentálně teda tady ta nová aktualizace, jak přidává tady ty jednokřídlí verze těch dveří, tak jsou tady teďka evidenční čísla 1076 a 1078 a pak ještě má přijít ta 1077 a 1079, ale ta přijde trošku později, to tam Peťa psal právě do nějakého toho seznamu změn, že tady tyhle dvě evidenční čísla přijdou lehoučce později. Asi ještě dodělává, protože on samozřejmě ten každý autobus upravuje trošku na míru. Což je jako dobře, protože aspoň ty autobusy, vy kdo je znáte, tak je určitě poznáte podle nějakých detailů. Jo, ty autobusy se fakt jako v mnoha věcech liší.
mají prostě různý, vím, že ta 1078, když jsem se na ní díval, tak má takový pěkný nálepky Iveco, takový velký loga, jak nahoře, jak vepředu, tak vzadu. Takže jako dobrý, že ty autobusy se tak jako od sebe liší, že to není jenom změna čísla evidenčního na kapotě, ale že se fakt jako liší, no. Tak, svor otočka, ale my jedeme tady směr Cvikov. Ochu. Co ty tady? Muset podřadit. Já jsem měl přednost. Tak, a něco jsem chtěl teďka udělat, ani nevím co. Teď mě to tak jako rozhodilo. Jo, chtěl jsem, já tady mám myš takhle dole, jsem si dal. Chtěl jsem zapnout klimatizaci. A teď nevím, jestli to ukazuje, já si myslím, že to je aktuální teplota, jaká je v autobuse. Já bych se rád podíval přes ten Shift Z, jenže bohužel teda se mi ty červený popisky nebo ty zprávy, tak se mi vůbec neukazují, takže já i třeba když jsem dal pauzu, když jsem tam něco nastavoval, jsem se právě díval do toho nastavení, jestli to nemám nějak vyplý, tak ani ten blikající text pauza mě tam prostě nebliká, jo. Vůbec nic, takže nevím. Jestli jsem zase něco někde potentoval, tak nevím. Takže já tu klimatizaci teď asi nechám zaplou. Ať aj trošku cirkuluje se vzduch uvnitř autobusu, ale každopádně jestli to bude klesat, tak bych to měl vypnout, protože těch 20 stupňů je asi akorát v tom busu. Venkovní teplota, to jsem si nastavoval nějakých 25. Tak, Cvikov. Rozcestí Rousínov, ale my budeme obsluhovat až tu zastávku, co je v protisměru. Protože nejdřív zajíždíme až na autobusovou stanici. Nebo autobusové stanoviště teda. Tak, Cvikov sídliště a tady Cvikov. Dobrý, takže jdeme tady na ten autobusák. Co nám to tady jede? Bohužel jsem to nepřečetl, co to je za linku, ale byla to Sorka, to si nejde splést. Tak, 50 tady budeme dodržovat. A jsme tady docela brzo, protože to autobusové stanoviště máme docela jako za rohem. A máme odjezd až na nějaký 2 minutky, takže buď to tam budeme chvilku stát, asi jo. No, možná se mě to zdá. A ještě to chvilku potrvá, než tam přijedem, ale já si myslím, že ten Cvikov není zas tak velký. Ale Cvikov jsme taky jeli jenom jednou. Vlastně v minulém videu, kdy jsme zkoušeli tu linku 240, a 451, pokud se nepletu, tak jsme vlastně ze Cvikova vyráželi. Ale je to pohodička. A jsem si nastavil samozřejmě reálnou dopravu, ale ono prostě takhle ve čtvrtek ráno. Vidíš, jako už trošku začínají lidi jezdit do práce, tak bych tady očekával trošku víc aut, to je pravda, no. Ale mám to nastavený tak, jak doporučoval Peťa, takže prostě dopravu mám nastavenou dobře, ale my docela tvoříme kolonu, jak vidím. Tak. Už máme tady zastávku vlevo, takže tady takhle odbočíme. A teď se teda modlím, ať to hlášení funguje, jak má. Pořád se modlím. Krása. Cvikov, autobusové stanoviště. Tak. Zastávka Cvikov, sídliště. Funguje to ukázkově. Dobrý den. Přestupní lístek na peněženku, prosím. Přestupní lístek na peněženku. Elektronická peněženka, dobře.
Dobrý, jednu přestupní jízdenku. Dobře, přestupní jízdenku za 64. 6 korunek vrátím. Dobrej, jednou celodenní, prosím. Tak, a kolik jsi mi dal? 140. Tady to máš. Tak, to jsou všichni a máme krásně čas odjezdu. Proč to teďka píplo? Trošku jsem se lekl, že se bude přepínat zastávka. Nevím, proč to píplo, ale nic se teda nepřeplo. Já si možná teda jenom ten, já vím, že teďka zdržuju, ale chci si zařízení, ten spořič si stáhnu na ty dvě minutky. Já si myslím, že to je jako akorát. Tak, parádička. Tak, to byla naše první zastávka, dá se říct. Ještě ve Cvikově máme tady další dvě zastávky. Tak, tady máme stopku, tak ji budeme dodržovat. Tak, krása. Já musím říct, že se mě teďka ta hra maličko sekala. Fakt jsem teda byl z toho takový špatný, říkám, tyjo, co je. Zase mě to dělalo to, co minule. To znamená, podíval jsem se doprava, doleva a zaseklo se to, načítali se hrozně dlouho textury a bylo to právě konkrétně tady na téhle mapce. Takže jsem udělal jednoduchou věc, prostě jsem mapku celou přeinstaloval, přeinstaloval jsem i autobus, všechno jsem přeinstaloval, aspoň co se týče tady téhle mapky. A nastavil jsem si to teda teďka pro ty slabší sestavy, co tam Peťa doporučuje a i tak jako ta hra vypadá samozřejmě dobře. Takže jsem si to nastavil podle toho jeho návodu pro slabší sestavy a funguje to parádně. Vůbec si na nic nemůžu stěžovat, jede to suprově, nic se zas tak neseká, občas se samozřejmě načítají textury, ale tak to je jasný, to prostě musí být. Takže dobrý, já jsem spokojený teďka, jak to jede. Tak, tady máme opět stopku. A tři retardéry po sobě, ale myslím si, že ty retardéry budou, no to oni jsou na druhou stranu, takže to je v pohodě, tak. Stopku jsme splnili. Strašně mě tady baví zaprvé ten AI dubbing. Nějak to si taky můžete všimnout, že možná byl trošku vylepšený, mně trošku přijde. Ale ono to i předtím jako znělo hodně dobře. Já jsem s tím dubbingem jako mega spokojený teda. Cvikov, sídliště. Příští zastávka, Cvikov, rozcestí Rousínov. Dobrý den. Jeden nepřestupní lístek a zaplatím kartou, prosím. Nepřestupní kartou. Tak, počkáme. Nějak já jsem si dřív myslel, že musíte mačkat i skrz tu kartu to zelený potvrzovací tlačítko, ale není to tak, když prostě ten cestující zaplatí kartou nebo tou elektronickou peněženkou, tak stačí zmačknout tlačítko karta, zvolit jo ten lístek a pak jako zmačknout to tlačítko karta, vybrat, jestli chce z elektronické peněženky nebo z bankovní karty zaplatit. A jenom počkat a ono to prostě pípne. Já jsem to předtím potvrzoval, ale teda není to potřeba potvrzovat. Jo, takže to jenom abyste věděli, protože já jsem to taky nevěděl. A ono tam je to teda napsaný. Vy zvolíte tu kartu, ten typ karty a tam je napsaný čekáme na zaplacení nebo něco takového. To si pak můžeme přečíst, až budeme obsluhovat další zastávku, když tak. Tak, tady jedeme. Rovně, takže nemusíme dávat blinker. Vypadá to, že tam nic nejede. Takže v pořádku. Tyjo, ani jsem se teda nedíval, jestli jsme vyjeli včas. Jestli jsme náhodou neměli nadjezd nějaký.
nebo nadjetí teda, ne nadjezd. Tak, nevím, jestli je tahle zastávka na znamení, každopádně tam někdo stojí, takže je to jedno. No. Cvikov, rozcestí Prousínov, příští zastávka, Svor, otočka, zastávka na znamení. Dobrej, jednou na přestup z platební karty, prosím. Přestup z platební karty. Jo, čekání na platbu bankovní kartou. Takhle to tam vypadá ten text, takže prostě ten systém čeká, dokud ten cestující tu kartu teda nepřiloží a nezaplatí. Takže není potřeba to potvrzovat. Ta platba prostě probíhá automaticky. A vím, že v minulém videu, kdy jsme tady ten systém, nebo tady tu kasu jsem poprvé takhle nějak tak konečně zprovoznil, tak mi hodně lidí platilo v hotovosti, ale teďka se mi zdá, jak kdyby většina prostě platila tou kartou. Já vím, že to je asi nějak random nastavený, ale mně se samozřejmě líbí to placení kartou, protože fakt člověk zvolí jízdenku, zvolí typ té karty a o nic jiného se nestará, takže mega se mně to líbí. Tak. Další zastávka je Svor Otočka. Pak Svor Nová Huť. Tady bychom měli mít 4 minuty na přejezd na tu další zastávku, na ten svor. A máme... Asi to tak jako... No, asi jo. Už máme 0,4. My jsme vlastně odjížděli z toho Cvikova s lehoučkým zpožděním. Fakt jenom jako lehoučký, nebylo to nic strašného. Tak, linka 400, svor otočka. Tak, zleva nám nic nejede, stopku tady nemáme, takže můžeme pálit. Tady kolega se sorkou to docela žene. Teda až tady bude ten velký kruháč, jestli to teda bude kruháč, ale asi jo. Vlastně bude, protože je to nakreslený tak jako na těch provizorních značkách. Až ten kruháč bude dostavený, tak to bude fakt pecka. Tak, tady máme teda svor otočka, zastávku. Svor otočka, zastávka na znamení. Příští zastávka, svor Nová Huť. Zastávka na znamení. Tak, je to zastávka na znamení, takže můžeme ju takhle projet. To mě teda taky zajímá. Teď mě málem chcípl autobus. Nějak to mě jaký zajímá, když mám takovou zastávku na znamení. Jo, a je to zastávka typu, jak teďka, že jsem tam musel prostě fakt takhle najet a otočit se. Tak mě zajímá, jestli je možný tu zastávku prostě ani do ní nenajíždět, jak jsem já najel. A prostě, že bych ho rovnou přejel. Nevím, jestli je to možný, nebo ne. A teda teď mám trošku takový pocit. 7.06. Já jsem tam vyrazil trošku brzo z té zastávky, no tak. Dobře, bylo to asi o chviličku čertovém, ale se tam nikdo nestál, nikdo nevystupuje, tak je to jedno. Jo, ale zajímá mě fakt, jestli tu zastávku bych mohl přejet prostě přímým směrem, kdybych teda už měl čas odjezdu. A nebo jestli i tak, jak jsem to udělal teďka, že ta zastávka je na znamení, tak tam musím prostě takhle zajíždět, jo. Protože v moment, kdy já bych jel třeba z Prahy do Varnsdorfu a měl bych samozřejmě nějaký zpoždění, tak je trošku zbytečný a časově náročný tam zajíždět, jo. Tak, tady teda máme kopec jako prase. Já teda ještě takhle podřadím, ať jsme v otáčkách. Tady mě bude auto asi... Jo, teď mě zvoní telefon, super. Tak, teď já si ten telefon teda jenom s dovolením takhle... Já si to stlumím si to na hodinkách.
Já vím, že bych teda telefon neměl vůbec používat, jo. Samozřejmě, protože řídím. Ale tak to nevadí. Tak, dám si nerušit. Na to vždycky zapomínám prostě. Telefon samozřejmě používám, takže vždycky si zapomenu dát režim nerušit a pak mě tady ve videu prostě zvoní telefon. Ale to se fakt stalo už strašně hodněkrát. Tak. Svornová huť, tam je přes nějakých 6 minut. Máme tam být až za nějaký 4 minutky. Jsem zvědavý, kde ten Svornová huť je. Tak, tady teď máme teda taky vysoký stoupání docela, nebo velký stoupání, takže to nechám trošku ve otáčkách. Máme tady 70 na hodinu. Za hodinu, ne na hodinu. Tady ten spořič je fakt dobrý. Vidím tam prostě jenom ty nejnutnější informace. Datum, to bych asi nepotřeboval vědět, ale dobře. Datum, aktuální čas, pěkně a i s těma sekundama. Za jak dlouho mám odjezd z následující zastávky, čas odjezdu z následující zastávky a název z té, název té následující zastávky, takže jako fakt tady ten spořič je hodně dobrý. Možná bych si ten spořič mohl třeba zapnout už i po minutě neaktivity, protože prostě se to hodí, že jo? Proč tam mít prostě to rozhraní té kasy? Tady jsem to vzal trošku moc rychle. Proč tam mít rozhraní té kasy, když prostě nejsme na zastávce? To je úplně zbytečný. Tak, já si myslím, že budu mít lehký nadjetí, takže budu muset na zastávce čekat na čas odjezdu, protože to fakt docela tady ženu. To jedu jako 50, 60, max 70, ale zdá se mně, že jedu fakt rychle. A tady ty zatáčky si trošku pamatuju, no, jak jsme jeli tady z Varnsdorfu. Stejně, to bylo byla první jízda, na které jsem si vzal i, na kterou jsem si vzal i pití tady, že jo, jsem popíjel, protože fakt člověk jede prostě přes 2 hodiny, nějaký 2,5 hodiny, to je prostě masakr. Masakr. Někdy bychom si zase mohli zajet. Třeba zase z Prahy na nějakým streamu. Jako já vím, že jsem tady z té mapky dělal už jako fakt hodně videí. Ale ono samozřejmě, ona ta mapka fakt neomrzí. Ještě tady s tou kasou teďka. To je prostě úplně boží kombo, jako jo. To si každý přál. Takže jako určitě z ní ještě dost videí na mém kanále bude. Ale musím to trošku prostřídat, protože furt mám nějaký crossway ve videích, nebo Solarisy. A co se týče mapek, tak buď to máme Prahu, Brno Líšeň, nebo tady linku 400, takže musím to asi za něco trošku obměnit, no. Proto jsem aj teďka docela dost natáčel Simt, protože ten Simt, Tam je takový jiný, já nevím, jak to popsat, ale ty situace tam jsou pořád jiný. Nevím, je to takový prostě ten městský provoz, je tam hodně dobře nasimulovaný. Je tam jezdit s tramvajema, s trolejbusama, je tam prostě o dost víc možností a kombinací, jak a co natáčet, takže i pro mě to je takový prostě lepší. Tak no, teď už jsem dlouho nevydal žádný díl novej z F124, takže to musím taky napravit. Tak, tohle je naše zastávka. Já to já nevím, ale já zpomalím, protože si myslím, že tady bude naše zastávka další. Svornová huť, je to tady, no. Máme odjezd až za 23 vteřin. Svornová huť. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jiřetín pod Jedlovou, Lesné. Tak.
Máme odjezd za necelých 10 vteřin, bohužel tady prostě musím takhle blbě stát. Jo, ono to odpípne čas odjezdu. A jo. Protože jsem tam měl 0-0. A vlastně píplo to, takže to je čas odjezdu, OK. On ten zvuk je prostě tady, to pípnutí tady signalizuje víc věcí v tomhle autobusu. Že to ohlásí aktuální zastávku, nebo se prostě spustí hlášení. Podobný zvuk je i když lidi platí platební kartou. Teď jsem teda zjistil, že to pípnutí se ozve i když je čas odjezdu, takže... Jo. Člověk se v tom trošku musí zorientovat, no tady. Tak, je dobrý, že tady máme takhle dva pruhy. Aspoň nás můžou auta předjíždět. Tam je fakt škoda, tam by se to teda hodně hodilo, protože tahle silnic bude asi hodně frekventovaná, si myslím. Jako těch aut tady nejezdí málo a jezdí relativně rychle. Takže tam by to, ta zastávka, ten Svornová huť, tak tam by to zasloužilo nějaký ostrůvek prostě, no. Nějaký prostě výkroj pro tu zastávku, aby jsme tam mohli v pohodě zajet, auta nás mohli objíždět, no. Tak, tady nejspíš lidi chodí někam na houby. Tady máme docela prudkou zatáčku, proto je tady docela taková snížená rychlost. A tady máme 50, takže to budeme taky dodržovat. Tam taky máme ostrou zatáčku, pravotočivou. Já musím docela dost brzdit tady. No, je to nepříjemná zatáčka. Jako kdyby tady někdo vletěl plnou rychlostí, neznal to tady, že jo, tak si myslím, že má co dělat, aby tu zatáčku vůbec jako zvládl, no. Ale tak proto je tam ten červený asfalt, že jo, který na to má jakoby upozornit a i. A on má, myslím, jiný trošku složení, takže je to víc pak takový adhezní, to znamená, je tam lepší přilnavost pneumatik k tomu povrchu. Aspoň takhle jsem to, myslím, tenkrát někde četl, no. Tak, teď naopak máme hodně velký klesání tady. Takže musím docela dost brzdit. My teda samozřejmě využíváme i toho retardéru, nebo té motorové brzdy. Ale i tak si myslím, že ty brzdy se tady, ty klasický kotoučové brzdy se tady jako docela dost zahřály, no. Nebo teda vzduchové brzdy. No, oni to jsou kotoučové brzdy, akorát prostě jako vzduchový, ne? Jako jsou poháněný prostě vzduchem, ty brzdy. Tohle myslím jediný jsem kritizoval tady na téhle mapce. Zvlášť tady to jde vidět jako v tomhle úseku, že tady fakt jako nic není, jo. Když se podíváte doleva, doprava, tak hodně blízko vás už je vlastně jakoby konec toho lesíku. Já chápu, že to nejde prostě při tak velké mapce. Tady už máme obec. Že nejde při tak velké mapce to udělat úplně jako nejvíc do stran kolem silnice, aby to bylo jako fakt pěkný. Ale působí to hlavně tam v tom úseku, to působilo tak jako stísněně, jo. Tady je třeba aspoň nějaká louka, ale tam to jako působilo dost stísněně, že tam prostě fakt 2 metry, 3 metry od té silnice už nic nebylo, jo. Byl tam de facto konec. Takže to je jediná taková moje kritika, ale zase nemůžem nic říct, protože jako, no, já bych neměl nic říkat, protože ta mapka je fakt jako velká, jo. Tak, někdo chce vystoupit, ale. Tyjo, málem jsem to neubrzdil. Já doufám, že teda ta ikonka
toho zastavení tam nesvítila i předtím. Protože to já teď jsem si toho taky moc málem nevšiml. Tak, tady bude hned další zastávka, na které jsme už teda měli být, ale to vůbec nevadí. Dolní podluží křižovatka. Je tam jedna minuta přejezd. No a za nějakých 11 minutek bychom už měli být ve Varnsdorfu. Tak, byla tady doporučená rychlost 40, takže já tu 50 i tak, když jsme vyjeli z obce, tak překračovat nebudu. Tak, slyším dupání a vidím ikonku, takže někdo bude vystupovat na zastávce. Tak, ještě jsem teda tu rychlost nějak jako nezvýšil, protože ty zatáčky tady byly docela prudký. Tak, já moc nechci teda to tady rozjíždět, protože nevím, kde ta zastávka přesně leží, ale to asi uvidíme z dálky, no, ještě když mám tu navigaci zaplou. Tady máme kruhák. Dolní podluží, křižovatka. Příští zastávka, dolní podluží, škola. Teď teda mně to přijde, že to zahlásilo moc brzo. Ale to tam myslím, jak Peťa psal, že to prostě funguje tak jakoby, že to funguje, ale není to úplně dokonalý, ale nevadí. Není to žádná katastrofa, můžeme být rádi, že to vůbec zahlásilo. Tak, tady máme, budeme mít zastávku dolní podluží škola. Opět další zastávka, která je pouze minutu vzdálená od té předchozí, takže teďka ty zastávky tady docela dost se střídají. Ale chápu to, je to školní linka. Asi tady v dolním podluží je nějaká škola, což vidím, ano, dolní podluží škola. Ale asi se semka svážijou studenti z ostatních obcí, z okolních obcí. Stejně mi vždycky přijde strašně úsměvný, že v nějaké obci je prostě jenom první stupeň a pak ty děcka, když jdou na druhý stupeň, teď se bavím teda o základní škole, tak musí chodit na školu úplně do jiné obce, do jiného města. To mě vždycky přijde úplně zvláštní, jo. Ale jako, ok, no, tak některé ty školy prostě nejsou tak velký, no. Tak, a to je to pěkný, jako jiná městíčko. Dolní podluží, škola. Příští zastávka, Varnsdorf, Jatky. Tak, nikdo nám nenastupuje, ale někdo chce teda vystoupit. Ten ostrůvek je tady dost hluboký, takže nestojím úplně krásně u obrubníků. Mám teda 2,5 minutky zpoždění. A nebo to už je zase... Nebo to ještě... No mám 2,5... No skoro 3 minuty zpoždění. A tak ne. No se to akorát nepřeplo. I když jo vlastně, protože jsem stál na té zastávce, tam byl aktuální čas, myslím, toho odjezdu. Kolik tam bylo? 7:18. No, takže jo, mám prostě 3 minuty zpoždění skoro, no. Docela hustý jsem to takhle nabral, přitom jako nejedu úplně pomalu, se mně zdá. A já totiž nechci jet rychle, protože vy jste mi tam
několikrát, hlavně v tom prvním videu, psali, že jezdím jak prase a kdesi cosi. Takže a hodně z vás mi taky psalo, že se na to zpoždění nemám zas až tak dívat tady na té mapě, takže já ho nebudu řešit a prostě si pojedu a podle svých možností a prostě to nějak dopadne. Tak, ale teda dolní podluží je tady docela, je to tady docela pěkný, musím říct. Působí to na mě tak jako hodně vesnicky, ale ona to je asi takový, je to takový asi trošku zapadákov tady. Každopádně se docela těším do Varnsdorfu, protože tam vím, že se mě to okolí celkově toho Varnsdorfu, tak se mě fakt jako líbilo. A byli jsme tam fakt jenom jednou. No. Takže jsem rád, že opět navštívíme Varnsdorf. A taky teda, co musím uznat, tak je to docela dost poznat, když se člověk blíží jakoby k Praze. Tak samozřejmě už jsou někde větší obce. Pardon. Jsou někde větší obce, už to tam je takový třeba... Jde poznat, že tam je třeba víc peněz, jo, v těch obcích. A jde to poznat jak v realitě, tak i tady právě. To chci říct, že jako to fakt jde poznat. Tak, tady máme železniční přejezd. Bliká tam bílé světlo, takže bychom teoreticky mohli až 50 za hodinu, ale... Já nejsem kaskadér, takže já tady pojedu tak jako skoro krokem. Už jsem teda měl být minutu, před minutou jsem už měl vyjíždět z zastávky Varnsdorf Jatky, ale bohužel to nějak nevyšlo. Já nevím, jestli je tady pořád obec, ale asi jo. Na mě se furt lepí ty auta, jo, jak kdybych jel 20. Přitom jedu tady 55. Ale u Varnsdorfu byl takový jeden specifický železniční přejezd. Bylo to tam takový užší, takže já myslím, že ten Varnsdorf docela poznám. A hlavně už jsme tady. No, tak moc úzký to tady není, ale myslím si, že ještě tam bude nějaký železniční přejezd, že to není jediný. Tak, ale tady můžeme teda valit padé. No, trošku mě to vzalo za volant, ale dobrý. Tak, tady se nachází naše další zastávka. Já se budu snažit co nejvíc zajet do toho ostrůvku tam. Varnsdorf, Jatky. Příští zastávka, Varnsdorf, severní dráha. Tak, pustíme ty auta. Nikdo nám nevystupuje ani nenastupuje. Ale já chci jenom nechat projet teda co nejvíc aut, ať nezdržuju. No a teď už by mě mohl někdo zaspustit, jako. To se mně třeba líbí na Simtu, že oni fakt ty auta pouští. Pouští, když právě mě pustí, tak probliknou dálkovýma, takže to je jako super, no. Ten Simt je prostě tady v tomhle fakt podařený. Hodně se mě ptáte, jaký mám třeba názor na Simt, a teď jsem tam viděl i komentář, jestli je lepší Simt nebo OMSI. Řeknu to takhle, fakt se to nedá říct. Je nejlepší, tak jak to mám já, mít v oboje. Jo, řeknu to na rovinu, protože Simt je prostě specifický v tom, jak má víc trakcí, to znamená, máme tam trolejbusovou navíc a máme tam tramvajovou a hlavně se to teda orientuje jenom na jedno město konkrétní, na ten Simtov jakoby, jo, fiktivní město. Takže je to spíš o té městské hromadné dopravě, máme tam ano nějaký příměstský, nějaký obce prostě, mimo ten hlavní, tu hlavní část té mapy, ten Simtov právě. Bude tam teďka i tramvajová linka 5, která bude zajíždět daleko za Simtov, takže jo,
soustředí se to hlavně ale na to město Simtov a na městskou hromadnou dopravu v tomhle městě. Takže tam máme tramvajové linky, trolejbusové linky, hodně trolejbusových linek. Máme tam hodně autobusových linek. Jediný, co prostě Simt je v tom takový horší, tak je kvalita těch modelů autobusů, trolejbusů, tramvají. Ale můžeme vidět, že tam je pár nových modelů, jako je třeba Škoda 32 TR, nebo je tam nová tramvaj Škoda 30 T, bratislavská. Jsou tam třeba Solarisy, pěkně přepracovaný, jak to je ten železniční přes, který ve Varnsdorfu tady poznávám. Jo, takže Simt prostě vyniká celkově zpracováním toho města, toho, jak ta městská hromadná doprava tam funguje, ale zase hodně pokulhává v tom, jak jsou ty modely udělaný, těch samotných vozidel. Naopak OMSI, tak složitá instalace addonů, složitá instalace všech modifikací, jak kdy, jo, třeba když to má Peťa udělaný, jak to má Peťa udělaný, tak jenom prostě přetahujete soubory, to je v pohodě. Severní dráha. Tak, nikdo nevystupuje. Varnsdorf, sportovní hala. No, sice nebyla na znamení, ale už máme trošku zpoždění větší, takže musím jet. Jo, takže OMSI zase pokulhává tady v tomhle. Ta složitost prostě té instalace modifikací. Taky se mě hodně ptáte, jak nainstalovat autobus mapu. Dívejte se, když dodržujete návod, tak prostě, a ten návod je fakt někdy udělaný jak pro blbce, tak to prostě musíte pochopit, jo, jenom prostě nebýt líní, taky jsem byl línej, číst ty návody, ty soubory readme a prostě pak jsem toho mnohdy litoval a teď už vím, že prostě se vyplatí si to pročíst vždycky a zjistím prostě přesně to, co potřebuju. Ale zase OMSI vyniká v tom, že má úplně krásně zpracovaný modely třeba autobusů. Tady můžete vidět třeba tenhle model. Tady je fakt jako 80-90% tlačítek v interiéru, v té kabině, tak je funkčních. Jo. Je tady možnost udělání tady té kasy, která má prostě plno funkcí. Zabavíte se tady. Některé mapky jsou povedený. Ty originální mapky v OMSI jsou, dá se říct, prostě takový základní, že si tam nějak tak zajezdíte, jo, ten Berlín nebo Grundorf, to je maličká mapka, spíš na testování autobusů bych řekl, ale není to nic jako záživného, zábavného. Ty addony, ty modifikace právě OMSI udrží při životě. Kdyby tady nebyla možnost addonů, nebo teda modifikací spíš z pohledu jako třetích stran, tak OMSI už je dávno mrtvá hra. Varnsdorf, sportovní hala. Tak, tady někdo chce vystoupit. Autobusové nádraží. Tak, a naše příští zastávka je poslední. No teda, mohli mě obět, no, tak když nechcou, tak nechcou, jejich problém. Jo, to já píšu i v nějakých komentářích, tak to píšu hodně. Kdyby fakt OMSI neměl možnost tady právě tvorby map, tvorby modelů, hodně prostě skriptů se tady dá vytvořit, jako ti autoři jsou fakt šikovní, třeba jako Peťa tady vytvořil tu kasu, to je úplně boží dílo, řekněme. Jo, tak kdyby tady OMSI nenabízelo tyhle možnosti, tak ta hra už se dávno na ní zapomnělo a nehraje se. Protože ten základ jako takovej není vůbec zajímavý, ale dějte se, kolik objektů tady vytvořili prostě, jo. Lidi vytvořili prostě fanoušci. A já vím, že Peťa to má na předplatný, takže se platí menší částka měsíčně za to, abyste si mohli tu mapu stáhnout. Ale to, co po nás Peťa chce za částku, tak jako pardon, to je zadarmo a dostáváte mega kvalitní addon. A to není jen Peťa, to jsou třeba Solarisy od Iva, který já naprosto zbožňuju.
a plno dalších addonů, které jsou zadarmo. Je tady klasická Karosa C954E nebo C954, že jo? Taky je v tom peku a jsou to modely, které se dají stáhnout zadarmo a jsou úplně krásně zpracovaný, všechno tam funkční, kasa, všechno, takže paráda. Takže to asi tak. Každý ten simulátor, který natáčím, má něco do sebe, nejdou vůbec srovnat. Někdo třeba říká, že Simt jako docela padá, říkal jsem to i já kolikrát ve videích. On je to tím, že Simt je stavěný na serveru. To znamená, že když je tam nějaký problém se serverem, tak prostě ta hra může spadnout. Jo? Nebo se třeba dlouho načítá ta hra, jo? Ale to je všechno kvůli tomu serveru, jinak to není samotnou hrou jako takovou. Tak, my jsme teda dorazili na Varnsdorf autobusové nádraží. Varnsdorf autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Musím říct, že tady ten autobusák v tom Varnsdorfu se mě fakt hodně líbí. Je to tady úplně krásně zpracovaný. Tak asi jo, fakt se mě líbí tady všechno. Lavičky prostě, fakt je to tady všechno úplně krásně zpracovaný. Chtěl jsem si vypnout tu klimu. Tak, můžeme zabrzdit, já teda vypnu osvětlení v salonu. Vypnu takhle světla. Samozřejmě motor, zabržděný mám. No a po úspěšné jízdě můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když tomuto videu dáte like. Pokud chcete, nebo spíš nechcete, aby vám nějaký další videa unikla, tak rozhodně dejte i odběr a zaškrtněte tam ten zvoneček, který vás upozorní na nový video. Tak jo, takže ještě jednou já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.